zatímco jiní jezdí k moři, tak on se vydal do Číny, kde strávil 32 dnů. Ředitel školy, učitel, cestovatel a zapálený historik, to vše je Bohumíňák Jan František Tajster, vítám vás ve studiu B. Zdravím, Lukáši. Honzo, povězte mi, jak jste se vůbec ocitl v Číně? Kudy kam vedla vaše cesta? Velice jednoduše, už tam chci jet 3 roky. Tak jsem si řekl, že letos už to musím absolvovat a do té Číny se podívat, protože ze svých cest vím, že spousta památek a míst se zavírá, ničí. Tak jsem říkal, no nevidět čínskou zeď a učit to děti, to je prostě trestuhodné. Kudy kam vedla vaše cesta po říši středu, jak se Číně říká? No, samozřejmě je třeba začít v Pekingu, hlavním městě Číny a posledním hlavním městě i císařství čínském. A potom jsem se vydal směrem na jiho západ, přes Dali, Xi'an, kde začínala hedvábná stezka, až do krásného malebného městečka na řece Li, jinak překlad řeky Li, to málo kdo tady ví, je perlonosná řeka, až do bývalých anglických kolonií Hongkong a portugalské kolonie Macao, úplně na pobřeží Číny. Na základě čeho jste se rozhodoval, že půjdete právě touto trasou? No, vzhledem k tomu, že nemím moc anglicky, tak mi moc nezbývá nic jiného, než vybrat nějakou cestovku, která mi nabídne nějakou cestu, tak jsem vybíral, aby to bylo dlouhé, když už tam poletím a dám tolik peněz za letenku, a abych viděl pokud možno co nejvíce. Takže dalo by se říct, viděl jsem velký kus Číny, pakliže nepočítám Tibet, skoro všechno. Co vás třeba zaujalo nejvíce, anebo jinak se zeptám, na co jste nejvíce v první fázi upoutal svou pozornost? No tak samozřejmě jako historik se musím věnovat nejdříve takovým těm velkým historickým stavbám nebo místům s velkou historií. Tak první, na co jsem se nejvíce těšil, bylo Zakázané město, protože znám to z vyprávění. My starší, jak už říkám, to známe i z knihy Poslední císař a bylo to dokonce i sfilmováno nádherně. No a potom takové ty další dva hlavní body. Čínská zeď, která údajně jde vidět z vesmíru, ale není to pravda. No a terakotová armáda, div světa. Jaké jste měl z těchto míst dojmy, když jste je pak viděl na vlastní oči? No popravdě řečeno, musím se svým žákům hluboce omluvit, protože jsem zjistil to, co učím, že jsou hrozné bludy. Zakázané město není v pustině, jak se mylně domnívám, ale je to obklopené místo mrakodrapy, zarostlé plevelem a z toho, co můžeme vidět na fotografiích nebo ze záběru z různých historických filmů, to už nemá nic společného. No a měl jsem štěstí. Byla loni olympiáda v Číně, takže aspoň to čínské město zakázané natřeli. Tak to trošičku vypadalo, ale jinak nic moc. No co se týká velké čínské zdi, tak tam jsem byl mile i nemile překvapen. Zaprvé jsem zjistil, že učím hrozný blud. Vždycky jsem říkal, že čínská zeď je obrana proti pádu Mongolů a jiným nepřátelům Číny. A teď jsem zjistil, že to nebylo vůbec proti tomu, ale že to bylo ochrana proti dinosaurům, jak to říkají Číňané. Byl jste rozčarován tím, co jste sám viděl, protože z učebnic a z knih, které jste určitě četl a které máte nastudované, to asi vypadalo původně jinak, ta vaše představa. No samozřejmě, já myslel, jak je to obrovské, majestátní, uklizené. No a člověk zjišťuje, že když už se tam něco dochová v Číně z těch historických památek, tak z toho dělají Číňané takový trošku Disneyland. Protože Číňané hrozně rádi cestují, dali se na cestování po Číně. Takže turistický ruch má absolutní přednost. Takže když přijede Číňan na velkou čínskou zeď, musí mít možnost sjet asi 5 druhy skluzavek. Když přijede na terakotovou armádu, tak musí projít obrovským nákupním centrem a musí se podívat na objevitele terakotové armády, ale má ho člověk zakázané fotit. Prostě dá se říct, že tam kombinují historii, kterou moc neuznávají Číňané, s turismem a hlavně s finančnictvím. Takže co nejvíce z toho trhnout. Změnilo to váš názor na Čínu? No tak trošku ano, musel jsem poopravit všechny své zápisky, ale i přesto, že jako Číňané si ty památek moc neváží a obávám se toho, že za 10 let z těch památek už budou jenom trosky, že budou zničené a vlastně vůbec nebudou vhodné k obdivu, a tak ale si myslím, že přesto ještě v nich zůstává ta majestátnost. I když vlastně čínská zeď je možná, když si to řeknu na té nejvyšší stavbě, navštívit jenom na 3 místech v Číně, tak přesto, když člověk jde jenom těch 10 kilometrů, tak si říká, to je opravdu div světa. A co vás napadalo, když jste právě procházel tou čínskou zdí? Uvědomoval jste si třeba, nebo napadalo vás, kolik lidí se na to muselo podílet, kolik, dejme tomu, životu na tom bylo ztraceno?
Ano, to se tam člověk uvědomí, pak když jde na ten správný kousek, kde nejsou ti lidé, kde si člověk to může projít, ale zároveň si člověk uvědomuje, že to, co my učíme děti, skutečně není pravda. To, že to byla komunikace pro rychlý přesun vojsk, to v žádném případě ne, tam je tolik schodů, tolik zákoutí, že ten kůň, natož kůň s vozem by nemohl absolutně jet. A zase si uvědomuje, že ta čínská zeď je dodneška živá. Protože ty vlastně různé věže, které tam jsou, tak oni byli zaprvé, aby zpevnili tu zeď, a za druhé to byl komunikační systém, který funguje dodneška. Sice už tam nemají ohně a kouřové signály, a jsou tam různé prodejky, některé, když opustíte tu jednu věž, tak signalizuje hlasitým řevem na tu druhou věž, co všechno vám nabídla a za kolik peněz, na kolik jste už to usmlouval. Takže to úžasné. Víceméně jste byl tak trošku rozčarován z těch velkých památek, které jste původně chtěl navštívit, ale pak přišlo to pozitivní. Byly to kláštery a tuším hory, pokud jste se zmiňoval. Ano, to je pravda. Já jsem původně do Číny jel kvůli historii a majestátnosti země, ale pak jsem, tím jak jsem projížděl ty různé místa, dalo by se říct, tak jsem byl nucen občas navštívit i nějaké hory. No, příroda není až takové mé velké hobby, ale pak jsem si uvědomil, že vlastně to je to bohatství Číny, že to je nádherná příroda, skloubená i vlastně s tou architekturou a s tou historií, a na těch horách člověk vidí ještě opravdu kus té staré Číny. Povězte mi, jaké jsou čínské kláštery? Zavítal jste do některých z nich, měl jste možnost poznat život, jak to tam vlastně vypadá? Ty čínské kláštery samozřejmě jsem zavítat navštívit mohl, protože oni jsou docela otevřené všem lidem. Problém je, že těch klášterů tam je poměrně málo. Kulturní revoluce spoustu klášterů zničila nenávratně, protože všechny kláštery jsou ze dřeva. Takže zničit čínský klášter není problém. Navštívil jsem samozřejmě lamaistické kláštery, navštívil jsem buddhistické kláštery, i takových místních, my bychom řekli tady církví, když to není v pravé slova smyslu to pravé. No, navštívil jsem nejznámější klášter. To je klášter kolébka Kung Fu Shaolin, který jako z jedné strany mě hrozně překvapil a z druhé strany hrozně zklamal. Tento klášter má obrovskou tradici, je vážen v Číně a tím, jak je světoznámý, tak zase na to doplácí, že z něho se stává pomalu takový malinký Disneyland. A navštívil jsem úplně zapadlé klášteříky, dokonce jsem měl možnost navštívit ženský klášter, což je v Číně docela vzácnost. A tam ten život vypadá úplně jinak a dalo by se říct pro nás velice příjemně. Je pravdou, že jste dokonce v jednom klášteře spal a došlo tam k velmi kuriózní příhodě? No, já jsem spal v několika klášteřích, ale musím změnit klášter. Já už jméno si už nepamatuju, ale nachází se v pohoří Nefritového draka. Je to pohoří, kde člověk musí zdolat minimálně 1500 schodů, aby se dostal na čtvrtou nejposvatnější horu buddhismu, horu čtyř zlatých budhů. No a tam člověk uprostřed má možnost přespat, tak samozřejmě nechci říct, že bych byl dobrý turista, ale po 750 schodech už jsem uvítal možnost odpočinku. No a tam se mi stalo, že nejdřív nás nechtěli ubytovat. Přišli jsme docela pozdě, ale po několika 10 minutách jsme umluvili, abychom tam mohli přespat, a tak oni řekli, tak dobře, ale budete spát v hlavní svatyni, už nemáme nikde jinde místo, tak nám tam připravili železné postele, tak jak známe z těch starých fotografií. No a já, protože jsem byl nejmladší člen skupiny, tak jsem dostal místo takové, dalo by se říct, čestné, přímo před jejich hlavním oltářem. Vypadalo to romanticky, nádherně, jak často můžete spát uprostřed lesu, v klášteře, v hlavním chrámu, ale mělo to samozřejmě malinký háček, jako vždycky. Zapomněli nám říct, že ve 4 ráno tam začnou hlavní církevní modlitby. Takže všichni mniši, kteří se tam nacházeli, se najednou vhrli do chrámu, začali tlouct do zvonu a do bubnu, z jedné strany zvon, z druhé strany buben, no a začali se modlit. No tak a člověk musel hrozně přemýšlet, co vlastně bude dělat. Jak jste to vyřešil? No jednoduše. Měl jsem 4 základní otázky. První, otevřít oči a zjistit, jestli člověk je nějaká obětina nebo ne. Takže to jsem se rozhodl, že radši zemřít v blahé nevědomosti, když už to musí být. A za druhé, když člověk otevře oči, jestli se nebude muset účastnit toho obřadu, nebo jestli nepohorší, tak se to vyřešil se to jednoduše. Otočil jsem se, jak říká jeden klasický výrok, hubou ke zdi. Když jsme u těch kuriozit, tak bychom možná ještě mohli zůstat u jídla, protože i to jste okusil. A tam bylo taky hodně nevšedních zážitků a věcí.
No samozřejmě, protože já chci poznat zemi se vším všudy, tak naše gro bylo jíst na ulicích. Čím větší nepořádek u restaurace, tím lepší kuchař, což bylo ideální. Tak takové ty běžné pokrmy, jako rýže s něčím, to jsme si dávali běžně, ale samozřejmě člověk občas dostal na talíři i něco, co vůbec nepředpokládal, že se dá jíst. Tak největší kuriozita, kterou jsem měl možnost ochutnat, byl sloní chobotcové omáčce, který chutná trošku jako tuší kuře, anebo takové další specialitka had na česneku, kde bylo víc česneku než hada. Kdyby vás zajímalo, jak chutná had, je to trošku jako králík, akorát, že z králíka si více najíte. Takže pošmákal jste si? No tak, co bych neudělal, že jo, pro poznání? Hada nemusím. No, ten chobot bych si dal, ale jak často tady koupíte někde chobot, že jo, sludní? To je pravda. Co se týče Číny, tak všichni vědí, že tam stále vládne komunistický režim. Pozná to turista? No, popravdě řečeno, já jsem se těšil na to, že si osvěžím to, co jsem zažil do své páté třídy, ty pionýry a pochodování armády a ten trošku tuší režim. A ve skutečnosti jsem byl příjemně překvapen. Člověk, když chce najít obrázek Mao Tse-tunga, tak je to vzácnost spíše ve starožitnostech. Dokonce i mauzoleum Mao Tse-tunga je poměrně opuštěné, prochází jim jenom 1 000 000 návštěvníků denně, což v Číně není žádné obrovské číslo. Lidé tam chodí klasicky oblečení jak u nás, žádné uniformy a pokud si vzpomínám, tak armádu jsem viděl jenom opravdu na náměstí zakázaného klidu, kde zrovna nacvičovali nějakou přehlídku. A jinak člověk se tam cítí docela svobodně. Takové ty zprávy jako cenzura internetu a všeho, já jsem to vůbec nepocítil. K internetu jsem se dostal kdekoliv bez větších problémů. Každý Číňan má mobilní telefon, MP3, MP4 přehrávače, moderní oblečení, opravdu až možná na takové ty stání ve frontách poctivé, že se nikdo nedovolí předběhnout a takové, že jsou trošku organizovaní a že všechno dělají společně. Když řeknu všechno, tak úplně všechno. Tak ale jinak je to úplně klasická západní země. Honzo, vaše povídání je nesmírně zajímavé a já navrhuji, jestli s tím budete souhlasit, že bychom si část toho ještě schovali na příště. Co by na to? Že jste to vy, tak jo. Takže díky moc zatím za návštěvu. Ze studia B zdraví Jan František Tajster, zapálený historik a cestovatel, a také Bohumíňák především a Lukáš Kaňa. Na viděnou.